dnes za akci tady? Tak dneska jsme se tady sešli, abychom vysadili tři stromky mandloní. Jedná se o mandloně, které nám byly dodány z Hustopečí, z našeho partnerského města. Jedná se o dar pana Šmukaře a paní Kopové, majitelky mandlárny. Jedná se o nápad, který vzniknul vlastně při uzavření partnerství s městem Nelevského, s městem Hustopeče, kdy nás napadlo, že bychom mohli tady mandloně, které jsou proslulé v Hustopečích, kde jsou velké sady, tak jsme dostali nápad, že bychom je tady mohli vysadit. Dneska dochází teda k samotné realizaci, no a budeme si přát, aby se jim dařilo tak, jako se daří prozatím Nelevsko-Hustopečskému partnerství.